Ahoj všichni. Já vás vítám u dnešního videa a dneska tu máme, co jsem dostala k Vánocu. Máme toho tady opravdu hodně, takže se můžeme vrhnout na to. Tak, jako první začnu asi tím, čeho se mega bojím, nebo jako, protože v tom je voda. A nevím, jestli to někdo víte, ale já mám řasakoule. Tady ty, které jsou dole, tak ty jsou moje. To jsem dostala vlastně minulý rok k Vánocům. A tady ta velká, tak to jsem dostala právě, že tyhle ty Vánoce. Takže to je právě dostala tady tu velkou. A toho jsem se právě bála, abych to tady nevylila, takže jsem radši začala tím prvním. Tak, potom, nevím, jestli to někdo ví, ale já chodím dělám hoversing za sport a potom dělám ještě aerobik. A od trenérky jsme dostali tady tu tašku. To ukážu takhle zevnitř, jakoby ta taška zevnitř a tady ještě taková ta oční kapsička. Ještě nevím, co si do toho budu dávat, ale něco určitě si tam dám. Tak, potom tu mám věci od mojí nejlepší kamarádky. Šla tady někde, buď tady, anebo i v popisku videa, nebo i v názvu. Budete mít vlastně odkaz na ní, na její kanál, protože ona má taky kanál. Jako první jsem dostala tady tu sadu, tady, taková třešničková a hrozně stomilučka. A potom takovýhle vánoční razítka, 12 kusů. Je třeba stromeček, zaostří se, tak se to nezaostří. Stromeček, sněhulák, ano, zaostří se, tak nic. A je tam i nějaký skřítek a sobík a takhle. Sem. Potom tu mám set. Mám takhle 3 šlejchy. Nevadí. Tady Knapstrupská klisna z roku 2014. A ona docela padá, takže ji tady položím. Potom od jedné další kamarádky jsem dostala tady to Clydesdaleské hříbě z roku 2009. Já tady ty starý kolekty, nebo ty starý šlechy hrozně mám ráda, protože je to prostě jsem se lekla. Ach jo. A takovejhle ještě tam padá do prčic. Je to vlastně kovbojský set. Takovýhle ten týpek tady a tady ten koník a ten model koníka je mega pěkný. Dobrý ten drží. Tak potom, tohle jsem nedostala, ale to, co je v něm, nebo v to jsem dostala minulý rok, nebo jakoby ty minulý Vánoce. A tady, já to asi neukážu celý, ale tady tyhle mořské hvězdice, ty pod tím a ještě další. Jsem dostala od kamarádky další naušnice. Máme ještě jinde, ale jako jinde, oni se nevešli sem, takže je mám v jiný. Ty šperkovničce. Teď tady máme takovouhle sadu. Tak, teď máme i je. Tady jsem dostala 4 skřipce, takový černý. Takovýhle, no já nevím, jaká je to barva, taková jako zvláštní fialovo-růžová. Potom takhle hnědá a takováhle zelená. A já si poslední dobou, nebo teď už moc ne, ale třeba v listopadu jsem si hrozně moc dělala culík, že vlastně jsem si udělala culík a ten culík jsem si skřípla skřipcem a hrozně se mi to líbilo. A teď tady máme tohle. Na první pohled není poznat, co to je, ale je to paletka, tady jsou stíny, tady tvářenky a tady jsou nárty, protože jsem prostě mám ráda, když je třeba nějaká oslava, nebo já nevím, když jdeme na operu, nebo co já vím někam do divadla, tak se ráda maluju. A tady krabička a v ní bublinkový folii je, prosím pěkně, zrcátko. Takže s takovýmhle hezkým motivem a zatím ho mám v té bublinkový folii, protože nechci, aby se mi to zrcátko rozbilo a musím vymyslet, kam ho dát, protože v koupelně není vůbec místo. Tam prostě bordel, jsou tam různý jako
mastičky a tak. Takže ještě musím vymyslet, kam ho dám. Teď tu mám tašku, počkejte. Tak, dobrý. Tady máme takovouhle tašku, ve které jsem vlastně dostala i od té kamarádky. A jinak bydlí tady v tom baráku v prvním patře a bydlí ve čtvrtém. Tak jsem tohleto hříbě jsem vlastně dostala a dostala jsem to všechno v jedné tašce. Já to tady si nebudu rozdělat, co jsem dostala od kamarádky, co jsem dostala od babičky a takhle prostě tam všechno do jednoho obrovského humlu, nebo já nevím. Tak, jako první tu máme deštník a on je vlastně, já to nechci rozdělávat, jo, ale je vlastně, že ty motýlci jsou bílí a když se dá pod vodu nebo když prší, tak vlastně se zbarví. Tak, potom tady takový to, že je to vlastně to pod tím, je to třpitivý, nebo takový to, tady ta růžová barvička a je to pokrytý černou a vy to seškrabáváte a tvoří se vám tam obrázek. A potom tady ten kryt, já vlastně musím dostat 2 kryty, jeden mám na tom telefonu, na který teď natáčím a druhý vlastně ten, jsem dostala jeden úplně jiný, než jsem měla a druhý tenhle ten. Tady ten jsem měla a vlastně jsem tam měla i tohle, ale já jsem to tam chtěla mít pořád, takže mi to tam táta nalepil. Takže to mám už takhle to a jenom se tam můžu vyměnit. Tam jsem dostala tady Rubikovou kostku od značky Rubix. Já to můžu spadne. Teď tohleto, já to klidně vytáhnu, jedno takhle, že není to popit, jo, není to popit, ale to vlastně nástroj, že si to můžete takhle mačkat, nebo to v ruce, když máte stres, já nevím, třeba před nějakou zkouškou důležitou, nebo co, já nevím, tak si to můžete vzít a tak. Potom tady ten úplně úžasný notýsek, do kterého absolutně nevím, co si budu psát, ale určitě si do něj něco chci psát. Tak, teď tu mám takovou kosmetickou sadu. Tak, máme tady masky, nebo jsem dostala masky, takový ten jakoby gel, nebo ten, co si dáte na obličej a pak to smijete. Tady je vlastně taková ta sloupávací, tady je pod oči, na pusu a jo, taky na obličej. A potom jsem dostala ještě hand cream, limitovaná edice, se to úplně roztomilou vidrou, ono se to zase nezaostří. Úplně roztomilá vidra, tady někde, tady je limitovaná edice, nevím, jestli to přečtete, protože se to prostě nechce zaostřit, ale mega hezky voní. Dávám se skoro každý večer. Tak, potom tady úkolníček s koněm, nevím, jako jestli ho budu používat, protože my máme takovou jako školní stránku, kde máme úkoly, ale možná ho někdy budu používat, protože ne všechny úkoly tam jsou. Potom tady mám kostky, když 10 kusů, protože když třeba hrajeme o Člověče nezlob se nebo nějakou jinou deskovou hru, kde jsou kostky, tak se nám většinou ztrácí. Si mě do zásoby. Potom tohleto, máme to zamíchala, abych to vyzkoušela. No a teď už to nemůžeme dát zpátky. Je to takový hlavolam ve tvaru pneumatiky, nebo mi to aspoň přijde jako pneumatika. Nevím, jestli jsem jediná, ale prostě mi to přijde jako pneumatika. Takže tady ten hlavolam. To video už má 8 minut. A to jsme v půlce, to je super. Tady takovýhle gumičky, to zkusím nějak jako trochu urychlit, jo, protože já nechci to video zase mělo 20 minut. Tady tohle, jako moc to nepoužívám, jak bych to hrozně chtěla používat, ale asi bojím se, že mi to ten telefon zničí. Nebo ne zničí, ale že se mi to jako rozpadne z toho krytu. Je to vlastně, že když chcete mít takový ten, ne přívěšek, ale takový ten, já vůbec nevím, jak se to jmenuje, prostě jak je tam ta karabinka a je to zavěšený jakoby za krk a máte třeba, já nevím, vizitku tam nebo něco, tak se to tam takhle může dát a můžete nosit telefon na krku. A potom tady ten záhadný pytlíček. A co je asi v něm? A v něm jsou, nevím, jestli to někdo pozná, ale jsou to naušnice, já už jsem je několikrát měla. A já je nosím teďkon furt, teďkon jsem si na to video sundala, abych vám to ukázala, ale jsou mega dobrý. Ale nemůžu s nima spát, protože prostě se bojím, že by mi to stědvalo ucho. A na tělocvik ani taky ne, protože jsou prostě jako velký. Potom jsem dostala tady tu lahev, fialovo-černou. Jinak fialová je moje nejoblíbenější barva, kdyby náhodou. Kabelku. Takhle prostě na zip a na tu takovou tu patentku. Tak. Teď tu máme, pojď sem, baťoch.
na různý školní výlety a nejenom školní, ale na různý prostě výlety od Nike. A teďkon je to mega těžký, protože už to mám připravený na pondělí. Vlastně je to takhle obrovská taška do školy od Baglu. Jo, tady jsme dostali ještě se ségrou o takovouhle brož, nebo já nevím, jak se tomu teďka říká, ale asi to bude brož. A výborně. Už tu tašku mám připravenou na pondělí, teď je teda pátek, co tady to točím. A já jsem to měla rozdělit na 2 strany, tohle to byla jedna strana, ale teď se vrhneme na tu druhou, kde je teda spíš víc oblečení, než různých věcí. Když se vrhneme na oblečení. První tu máme takovouhle mikinku s motýlkem. Potom, tak jsem se bouchla, výborný. Teďkon tady černou mikinu, tady s nápisem. Potom tady termotričko. Je to nebo já tomu říkám termotričko, asi to je termotričko, ale nevím, jestli to vidíte, ale to je prostě kožíšek a je to takový to teplý tričko. Jak jsem říkala, dělám aerobik a to je takový ten sportovní materiál, ale můžu to samozřejmě používat i na tělocvik nebo takhle, ale prostě takový to sportovní tričko. A potom tu je pyžamo, tady sedíčkatý a k tomu kalhoty, takovýhle si šedivý, nevím, co je to přesně za barvu. Tak, potom jsem to dostala tady tu knížku od tady ty značky My Hobby Horse. Můžete ji znát vlastně z Instagramu, pokud někdo má Instagram, tak ji tam můžete i odsud znát. A je úplně úžasná, jsem ji přečetla celou a píšu o tom i referát do angličtiny. Tak, teď jsem tady, mám tady ten bordel, nebo bordel, není to bordel, a takovouhle jsem dostala od kamarádky, teda protože my jsme měli vlastně poslední den, jsme měli takovou besídku prostě ve škole, a kde jsme si dávali dárky jako s kamarádkama a vlastně jsme si museli vymyslet i vlastní, nebo ne vlastní, prostě jsme tam museli přinést takový jako neutrální dárek, který jsme si potom losovali a já jsem si vylosovala tady tu, to nezaostří, prostě takovouhle propisku s medvídkem. A potom jsem ještě dostala od kamarádky tu propisku takhle se stromečkem. Potom jsme dostávali od asistentky nějaký drobný dárečky, tak jsem dostala tady toho skřítka takhle na pověšení na stromeček. Potom tohleto jsem dostala od další kamarádky, prostě takovýhle postavička plameňáčka. Plameňák je taky moje oblíbené zvíře a tohleto jsme dostávali od učitelky. Jo, ještě jsem to nesundala, tady tu krytku. Tak, teďkon to je tady. Tady je vlastně sada náramku, nebo jako, že si tam můžete uplést nebo udělat prostě svůj náramek. A koňský pucle, 1000 puclíků. Už tu máme 2 věci. Vlastně to jsem vám neříkala, ale ta poslední věc je ta nejhlavnější. Pak jsem dostala ještě trezor. Je úplně na prd, že vlastně si tam musíte si pamatovat, že tam stouplý, ale tady byl vlastně kód, který tam byl, který vám pochopitelně neřeknu. A tam byl vlastně kód, který vlastně si nedal změnit a museli jste si ten kód zapamatovat. A teď je to takhle otevíratelný, je to takhle to a už to nejde. Musím tam zase zadat ten kód. Je takhle trezor. A poslední věc, kterou vlastně o téhle věci budu dělat vlastně, nebo jako já to budu dělat úplně jako jednu sérii velkou, bude se to asi jmenovat Moje stáj, nebo já nevím, jak to ještě přesně nazvu, že vlastně vám budu představovat všechny moje hobíky, co na ní mám, co mám k hobíkům, jestli hraju, já nevím, jak moc velký roleplay a takhle. A poslední, nebo nevím, jestli poslední video v té sérii, nevím, bude o hobíkovi jménem Onyx a Onyx se nemůžete znát, protože jsem ho dostala k Vánocům. Je úplně boží. Takovýhle s kosočtvercovou lisinkou. A je úplně boží. A je to vlastně poslední zbarvení, který já mám. A jo, mám ráda, když to je na jedné straně táží. Vím, že to u reálných koní takhle není, ale to mám prostě radši. A teď jsem zapomněla, o čem mluvím.
Jo, už to vlastně je poslední zbarvení, co mám ve stáji, protože mám vlastně všechno zbarvení, ale nemám vlastně vraníka a starakáče. Jinak ty, co to neví, ty, co nemají Instagram, nebo mě na tom Instagramu nesledujou, jinak Instagram budete mít taky v popisku videa, nebo i tady, takhle někde tady, tak vlastně jsem vyhrála soutěž od Adam Hobby Horses, hobíka, giveaway. A ještě uvidíme, za jak dlouho mi přijde, bude samozřejmě unboxing a různé otázečky na hobíka a takhle. No a já zase měl už moc dlouho, už to má zase 15 minut. No, takže tak, jediný, co vám řeknu, že ten kůň se vlastně jmenuje Onyx a že zaměření je vlastně na cross country, ale víc si musíte počkat až na tu celou sérii. Takže jo, tohle by bylo vlastně všechno pro dnešní video. Já dám takhle sam. Drž. A my se teda uvidíme u dalšího videa. Tak jo, tak se mějte krásně a pa.